Máš uzel, jo? Ty máš uzel, jo? Kde máš uzel? Šikovný kluk je to, ano. Ano, kde máš uzel? Výborně. Výborně. Výborně, drž ho hezky. Drž, drž. Drž. Já ty máš sílu, já za tebou jedu. Ješ. Ano. I poníku. To je radost, viď. To je radosti. Co tam děláte zase vy? Kde máš uzel? Mirečku, kde je uzel? Šikovný kluk, výborně. Nech devinku. Vem si uzel. Kde ho máš? Mirečku, kde je uzel? Kde máš uzel? Míra. Oh, nad tím přemýšlíme. Ale ne, já tě sprdne. Jo, od uzlu pelíšku, jasně. Jsi špako. Já mám prdlýho psa. No, dokud v něm neleží Leošek, tak můžu být klidná. Viď, Lelouši. Nad čím zase přemýšlíš? Míro, nepřemýšlej. To je vždycky průšvih. No, tak máš polštářek. No, ano.